Zdravím všechny. V dnešním videu návodu si ukážeme, jak si uháčkovat takovýhle jednoduchý háčkovaný šátek. Tenhle ten šátek jsem háčkovala z duhovky kokonky, tří nitka. Tady tahle koko, konkrétní kokonky byla A729, je to kokonky klasik, to znamená, tohle byla středová barva, tohle byla vnější barva. Jedná se o 50% bavlna a 50% akryl, tří nitka, to je celkem důležitý údaj. Klubičko mělo 1000 metrů a 20 deka. Tady tohleto klubičko jsem zakoupila na www .cz, ale já tady mám třeba klubíčko, které jsem uh, získala od www .cz. Já vám dám všechny odkazy pod toto video, když si rozkliknete odkaz, tak tam všechno najdete. A tady tohleto konkrétní kokonky bylo rare a tady tahleto klubíčko, jenom vidíte, že to je úplně to stejné, taky by to mělo mít 1000 m 20 deka a tohle by měla být opět tři nitky. Tři nitky. Tady vidíte tři nitě a takhle vlastně vypadá to klubíčko v reálu. Tohle klasik vlastně mělo, jak jsem říkala, to duhování po sobě. Tohle rare vlastně vidíte, že je protkávané černou nitkou. Já tady mám teda ještě pro ukázku i kokonky soft, což je tady tohle duhovový klubíčko. Tohle je hodně podobné tomu, co mám já před sebou, Taky je to tři nitka, Akorát tohle je 100% akryl, což je bezvadný, protože se právě parádně hodí třeba na tu sezónu podzim, zima a tak dále. Tohle je vyloženě jaro. A tady tahle ta příze, tady ta kokonky byla od www.primaprize.cz, takže moje galantérka, moty, pomlčka, moty CZ, anebo primaprize.cz, záleží, kde si vyberete, kde se vám dobře nakupuje. A vlastně můžete si ten háček, můžete si tady tohle ten šátek poháčovat, z čeho chcete, z čeho se vám dobře dělá. Já jsem háčkovala háčkem číslo 3, to je ten uh, oranžový, a potom dvojkou, to je ten žlutý, a to byly pouze dvě řady na konci. Ten šátek je velice jednoduchý. Pokud si myslíte, že to je mech, není to mech, vypadá to jako mech, ale není to mech, je to takzvaný skoro mech, aspoň tak jsem to nazvala. Rozdíl proti klasickému mechu a tady tomuhle šátku je v počtu řetiskových ok. Já používám dvě řetisková oka a díky tomu je ten vzorek takový, řekněme, vzdušnější, měkčí, nadýchanější a navíc bych řekla, že se bude lépe háčkovat začátečníkům, protože pod dvě řetisková oka se lépe trefuje než pod jedno. A tady tenhle ten šáteček má krásné rozměry, z toho jednoho klubíčka ta jedna strana má 117 cm a ta veliká, tady tahle, ta má skoro 185 cm, když se to vypne. Takže což je perfektní, já bych řekla, že ta velikost tady z toho tisícovkového klubíčka, tady s tím skoro mechem, vyjde víc na větší velikost než klasický mech. Takže můžete vyzkoušet, no a my si ukážeme, jak na to. Pro začátek beru volný konec, Uháčkujeme si, nebo začneme magickým kroužkem, trojka háček, odpalcek, ukazováku a zpátky. Necháme si volné oko, to je ten náš magický kroužek, já si vždycky chytnu to překřížení, ať se mi to dobře dělá. A budeme začínat na řetízkové oko jako náhrada, tři řetízková oka do vzoru. Pod ty si můžete vložit označováč a do toho magického kroužku vedu háček a uháčkuju krátký sloupek. Právě jsme si založili střed našeho šátku. Začátečníkům opravdu doporučuji po ty tři řetízková oka vložit označovač, protože jakmile tu práci otočíme, tak se v tom můžete jednoduše ztratit. Budeme začínat vždycky stejně. Řetízkové očko otočíme a do toho očka, které je hned u té náhrady, to znamená to největší oko, které tam je, tam vedeme háček a uháčkujeme krátký sloupek. V tomto místě opět Začátečníkům doporučuji do prvního řetízkového oka, což je tady tohleto pídí očičko, vložit označovač. Bude se vám to hodit, až budeme háčkovat při cestě zpátky. Dále budeme háčkovat dvě řetízková oka a pod tři řetízková oka, kdy šikovní začátečníci mají označovač, vedeme háček a háčkujeme střed šátku. To znamená krátký sloupek, tři řetízková oka a krátký sloupek do stejného místa. Teď pozor, budeme háčkovat dvě řetízková očka a musíme najít řetízkové oko té první náhrady, kterou jsme začínali. Tam vedeme háček a uháčkujeme do toho prvního očka náhrady krátký sloupek. Teď si to můžete tak jakoby povytáhnout, aby se vám to potom dobře e, vlastně tvarovalo. Budeme začínat opět na řetízkové oko, do kterého doporučuji začátečníkům vložit označováč. Otočíme si práci. A hned k té náhradě, když si to takhle jako potahnete tím prstem, tak vidíte, že tohle je krátký sloupek, do kterého vedeme háček a uháčkujeme do něj krátký sloupek. To je vždycky stejný začátek řady. Dále pokračují dvě řetízková oka, to jsme si natrénovali. A teď pozor, protože tady tyhle ty dvě řetízková očka, tady tenhle ten rámeček, je vlastně, jsou dvě řetízková oka, pod který budeme háčkovat krátký sloupek. A to, co držím tady palcem, to jsou tři řetisková oka, to je špička. Proto je důležité dávat označovače do té špičky, aby vás to nemátlo a také do toho prvního očka označovače, abyste věděli, kam potom vedeme háček. Po dvou očicích následuje krátký sloupek pod dvě oka z předchozí řady, dále následují opět dvě řetisková očka, a pozor, háčkujeme střed a to už děláme po třetí, to znamená pod tři oka vedeme háček a uháčkujeme krátký sloupek, tři oka a do stejného místa krátký sloupek. To je špička šátku a to bude pořád stejné. Po špičce šátku vlastně zrcadlově háčkujeme to stejné, když jsme háčkovali cestou sem. To znamená, začínáme dvě řetízková oka, pod dvě oka, což jsou tady tohleto místečko, háčkujeme krátký sloupek a nezapomeneme na dvě řetízková oka na konci řady. A pozor, opět budeme hledat první očko náhrady. Šikovný začátečník tam má označováč, do kterého vedeme háček do prvního očka a uháčkujeme krátký sloupek na konci řady. Já již to teďka trošičku rozprostřu, si to trošičku povytáhneme prsta, prsty. Můžeme utáhnout magický kroužek, ať už nás to nemáte. uděláme si tady tuhle tu část. Tak ono to ještě teď úplně nevypadá, ale za chvilku se to bude tvářit jako trojúhelník a v podstatě to je celý náš vzor. Když se na to podíváme tady z téhleté strany, tak my končíme řadu na krátký sloupek do druhého očka nebo do prvního očka náhrady. Začínáme řetízkové oko jako náhradu a do stejného místa krátký sloupek. Takže tady se nám bude vždycky střídat 2, 1, 2, 1. Vždy budeme začínat dvě řetiskové oka, vždy jsou dvě řetiskové oka před špičkou, tři řetízková oka ve špičce a potom zrcadlově pokračujeme na protilehlé straně. My si to ještě ukážeme. To znamená, začínáme, jak jsem říkal, řetízkovým okem, do kterého se šikovný začátečník dá, dá označováč. Otočíme si tu práci a tady vlastně vidíte to velké oko u té náhrady, do kterého vedeme háček a uháčkujeme krátký sloupek. Říkali jsme, že dále následují dvě řetísková oka a pod dvě řetísková oka, kterými jsme končili předchozí řadu, vedeme háček a uháčkujeme krátký sloupek. Dále háčkujeme dvě řetízková oka a dále zase pod dvě řetízková oka krátký sloupek. To je celý vzor. Krátký sloupek, dvě řetízková oka. My jsme před špičkou a před špičkou jsme si říkali, že háčkujeme dvě řetízková oka a do špičky pod tři řetízková ve špičce háčkujeme krátký, tři řetízková a krátký sloupek do stejného místa. Zase začátečník si sem dá označovat, aby věděl, že tohle je vrchol toho našeho šátku. Pokračují dvě řetízková oka a když si to roztáhnete před sebe, tak právě díky tomu, že tady se střídají dvě řetízková oka, tak je to poměrně přehledné. Toto je krátký sloupek, řetízková oka, krátký sloupek, podřetízková vedu háček a u háčků krátký sloupek. A jsme téměř na konci řady, my máme krátký sloupek, dvě řetízková nad krátkým jdou dvě řetisková oka a vlastně na konci řady pod řetisková oka opět krátký sloupek. A řadu končíme na dvě řetisková oka a najdeme si to očko náhrady, první očko náhrady, pokud se vám to sklouzne do té mezery mezi krátký sloupek řetiskové nevadí, uháčkujeme si tam krátký sloupek. Zase si to trošičku. Tak já se v tomhle místě trochu zastavím. Podíváme se na ten náš vzoreček. Vždycky si to tak jako by vypneme do šířky. Můžeme si lehce vytáhnout špičku do výšky. A když se na to podíváme, tak se nám vždycky opakuje jeden krátký sloupek, dva krátké sloupky, v další řadě budou tři krátké sloupky, takže se to bude postupně rozšiřovat jako pyramida na obou dvou těch stranách. Takže to je taková jakoby kontrola toho, že máme všechno správně. Samozřejmě ideálně, když vám to sedí jak na jedné, tak na druhé straně. A my si ještě jednou připomeneme, jak se vlastně bude háčkovat. Řetiskové oko místo prvního krátkého sloupku otočím, vložím označováč, hned do místa k náhradě, což je tady tohleto očičko, vedu háček, uháčkuju krátký sloupek a začínám vzor. Dvě řetisková, pod řetisková, hned pod ty první dvě řetisková, krátký sloupek. Opět dvě řetisková, druhý krátký sloupek, dvě řetisková, a třetí krátký sloupek. Dvě řetízková a jsem ve špičce, kde má šikovný začátečník označováč, protože tam háčkujeme krátký sloupek. Raz, dva, tři řetízková oka a do stejného místa krátký sloupek. A pokračujeme na druhé straně opět dvě řetízková, na ty nezapomínejte. První krátký sloupek pod řetízková, dvě řetízková, druhý krátký sloupek pod další dvě řetísková a poslední, to musíte trefit, to jsou tyhle ty dvě řetísková před koncem řady a opět dvě řetísková a do, dru do prvního očka náhrady, když by vám to nevyšlo, tak když vám to sklouzne mezi tu, to řetískové a krátký sloupek, taky to docela jde, uháčkujeme poslední krátký sloupek v řadě, vypneme. Že tímhle způsobem háčkujeme z koromech, Tady tenhle typ šátku, celý návod najdete na www.krampolinka.cz, včetně nákresu a fotek. A pod tímto videem vám dám odkaz, takže stačí kliknout a rozkliknout šipku pod videem a najdete k tomu veškeré záležitosti. No a my se potkáme v předposlední a poslední řadě, abychom si ukázali, jak tento šáteček skoro koromech budeme olemovávat. Jakmile doháčkujeme do poslední barvy, já jsem vlastně doháčkovala do konce řady, včetně toho posledního přechodu. Tohle, to, co mám z posledního kousku, to znamená, tohle vidíte, tak maximálně na tu řadu a možná kousek. A my v téhle z té části, jakmile doháčkujeme do konce, to znamená, končili jsme opět krátkým sloupkem v té naší části, tady posunu, končili jsme krátkým sloupkem, a to udělám ještě až, až úplně do konce, to znamená poslední dvě řetízková očka. A krátký sloupek, vlastně tam, jak máme řetízkové oko a krátký sloupek, tak do toho místa jenom připomínám, že jsme vždycky vedli ten krátký sloupek na konci řady. A já v tomhle tom místě vydělávám háček číslo 3. A beru háček číslo 2, mám asi smažené číslo, ale je to háček číslo 2. A budeme pokračovat v lemu, který bude krapetýný. Budeme začínat na tři řetízková očka, to znamená jedno, druhé a třetí otočím si tu práci, nahodím a budu háčkovat, je to teda ta tmavá příza, ale budu háčkovat opět k té náhradě, to znamená do toho stejného místa, první dlouhý sloupek. Další dlouhý sloupek nahodím a pojedu pod řetízková oka. To byly ty dvě poslední řetízková oka na konci řady. To jsou tyhle ty dvě. Tam vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek. Další dlouhý sloupek háčkujeme do krátkého sloupku, to znamená, to, to z té druhé strany je to větší oko, tam vedu háček a u háčků dlouhý sloupek. Další dlouhý sloupek opět pod ty dvě řetízková oka. Takže v téhle té řadě v podstatě střídáme pouze uh, dlouhý sloupek do krátkého sloupku a dlouhý sloupek pod řetízkové oka a my se potkáme ve špičce, vlastně toho našeho šátku, aby jsme si ukázali, jak se bude vlastně přecházet na tu druhou stranu a pak se zase potkáme na konci řady, aby jsme si ukázali, jak se tahle ta řada s těmi dlouhými sloupky ukončuje a já budu doufat, že mi vybide na poslední řadu, která by měla být vlastně takové jako by špičky. Co se může stát v tahle té poslední řadě? Pokud utahujete jinak než já, je dost možné, že budete muset vzít háček 2,5 a nebo si nechat trojku, abyste vlastně mohli háčkovat to stejné co já. Pokud byste háčkovali dva dlouhé sloupky pod uh, řetízková oka, může se vám to začít vlnit. Uh, to stejné, pokud se vám to začne vlnit, ten menší háček, pokud se vám to nevlní uh, a je to takové jako by pěkné, rozprostřené a vlastně se to tváří, prostě stejně. jako byste háčkovali jaký jiný vzor, tak je to správně protože to musí ležet. Ten okraj není o tom, aby to stáhl tu krajní stranu, ale spíš, aby ji zpevnil a díky těm dlouhým sloupkům vytvoří takový jakoby celistvý, pevný, pevně barevný, stejnobarevný okraj, což právě udělá takové zajímavé, zajímavé zakončení toho šátku. Takže zkuste. No a my se potkáme, jak jsem říkala, ve středu na konci a pak na konci té další řady a tady na začátku další řady a vlastně už máme téměř hotovo. Já když to tady takhle jakoby rozprostřu, nachystám si to, vypnu si tu špičku, tak jak vlastně ta špička bude vypadat, tak jde o to, že mi to vlastně krásně leží, ten šátek. To znamená, nikde se to netočí, nikde se mi to nekroutí a vidíte, že vlastně tenhle ten způsob utahování, způsobu háčku a háčkování mi vyhovuje. Ještě co by možná mohlo nastat, že byste museli háčkovat třeba dvě podřetízková, jeden do krátkého, jeden podřetízková, jeden do krátkého, že byste museli upravit to háčkovací schéma. Ale uvidíte, jak se vám to bude tvářit a jak vám to bude vycházet. No a my se potkáme ve špičce. Jakmile dojedeme do špičky s naším háčkováním dlouhých sloupků, tohle jsou tři řetízková očka ve špičce, pod které budeme háčkovat tři až pět dlouhých sloupků podle toho, jak utahujete. Já mám jeden, druhý, třetí. A teď je potřeba se podívat, jak se vám to jeví, jestli se potřebujete překlenout. Já bych řekla, že tam ještě ty dva klidně dám. Pokud by se vám špička vlnila, tak dáte míň, pokud by to právě táhlo, tak dáte 3 až 5 dlouhých sloupků podle toho, jak vám to bude vycházet. A začínáme v háčkování, nebo pokračujeme v háčkování hnedka od toho krátkého sloupku, který tam máme za tou špičkou a pokračujeme v tom našem vzoru až do konce řady. No, my se nepočkáme na konci řady, aby jsme si ukázali, jak se bude háčkovat ukončení, protože tam bude dvakrát nahazovaný dlouhý sloupek zháčkovaný na dvakrát, a jediný tady v celém tom šátku, tak abyste viděli, jak na něj. No a už si myslím, že se blížíme k, zdárně ke konci. Jak jsem říkala, já budu doufat, že mi to vyjde ještě na poslední ozdobnou řadu. No a pokud ne, tak budu prostě končit tady těmi dlouhými sloupky. To znamená, že ten okraj bude takový, řekněme, pevnější a plnější. Takže zatím zkuste, potkáme se na konci řady. Jakmile dojedeme na konec řady, budeme poslední sloupek vlastně mezi řetiskové oko a krátký sloupek na začátku řady háčkovat jako dvakrát nahazovaný dlouhý sloupek. To znamená, jednou a po druhé nahodím, háček vedu mezi řetiskové oko a krátký sloupek, nebo do druhého očka, nebo do prvního očka náhrady vlastně, vytahnu přízi a mám čtyři nitky na, na, háčku. S nahozením zpracuju první dvě a s nahozením všechny tři na jednou. To je takový prodloužený dlouhý sloupek, aby nám to vlastně tady nedělalo nějakou neplechu. Pro další řadu budeme začínat řetízkové očko, otočíme a tohle je vlastně poslední ozdobný okraj, který tady máme. A my budeme háčkovat vlastně teďka jako ozdobný lem, který se skládá z krátkých sloupků a z takových krátkých sloupků řetízkových oček. A my máme vlastně první řetízkové oko, dvě očka do vzoru to znamená jedno druhé, takže na začátku jako by tři řetízková oka. A teď je potřeba trefit v podstatě hned to první očko, do kterého my háčkujeme krátký sloupek. Takže tam máme náhradu, dvě řetízková a krátký sloupek. Stejným způsobem budeme i končit na konci řady. Dále háčkujeme krátký sloupek do očka, to bude první, krátký sloupek do druhého očka, třetí krátký sloupek, čtvrtý krátký sloupek a pátý krátký sloupek bude mít právě tu nástavbu. Takže pátý krátký sloupek, dvě řetisková oka a do stejného místa krátký sloupek. Takže ten ozdobný lem v podstatě tvoří čtyři krátké sloupky a na pátém je tady taková jakoby špička. Takže ještě jednou. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a pátý bude s tou špičkou, což znamená krátký sloupek, řetízkové oko, jedno druhé a krátký sloupek do stejného místa. No a vzniknou takovéhle špičky, jakoby, v rámci toho ozdobného lemu. A vlastně jediné co, tak pokud by se vám to nějakým způsobem krabatilo, tak si buď přizpůsobíte počet těch krátkých sloupů to znamená, že nebudete mít třeba 4 plus uh, tu špičku, ale budete mít třeba 5 plus špičku, nebo můžete vzít třeba, pokud by se to stahovalo, vyloženě stahovalo, tak můžete vzít zpátky tu trojku háček, protože tady ty olemy, to je vždycky hrozně těžké trefit podle toho utahování, které vy máte vlastní, tak podle toho je potom strašně špatné napasovat do návodu háček, takže to musíte přizpůsobit vlastnímu utahování, podle toho, jak se vám ten lem bude tvářit. Jestli se prostě bude vlnit, tak to znamená, že máte, pokud se to bude vlnit, tak to znamená, že musíte háčkovat třeba jenom tři řetisko, tři krátké sloupky a potom tu špičku. Jo. Pokud se to bude stahovat, tak potřebujete víc krátkých sloupků plus tu špičku, takže je potřeba vyzkoušet. No a já si myslím, že my se v téhle té části můžeme celkem rozloučit, protože ta špička, která bude vlastně toho šátku, si tady na to najedu, tak tu špičku přizpůsobíte tak, abyste vlastně tady tuhle naši záležitost háčkovali vlastně do toho prostředního z těch dlouhých sloupů. Takže tady v tom prostředním musíte to vypočítat tak, aby tady v tomhle tom středu byla vlastně ta špička, která se skládá krátký sloupek, dvěřetisková krátké sloupek, aby se vám to tady neskrabatilo. Takže to je celkem důležité. No, takže já doufám, že mi vyjde klubíčko, protože už ho teda pravda nemám úplně hodně, mám tady takový zbyteček průhledný, takže já budu doufat, že to vyjde, když ne, tak se smířím bez Olemu. A já jenom připomínám, že jsme háčkovali z duhového klubička kokonky. Kokonky tisíc metrů, tady tohle bylo 50 metrů, 50% bavlna, 50% akryl. Bylo to barva A729, pokud byste chtěli, klubičko mělo 20 gramů. Co se týče rozměru, tak ty vám dám do návodu na www.krampolinka.cz a pod tímto videem najdete odkaz přímo na psaný návod i nákres. Já doufám, že se vám šátek podaří, no a u nějakého dalšího videa se zase s vámi ráda potkám. Mějte se a pa. pa, pa.